Nikolaj, co děláš? Ale spravuju to tady, ženská hlavně, prosím tě, dají ze šahy, jo, ať něco neskurvíš. Jo, a co ty tady za tlačítka? Tady máš blinkry, tady máš dálkové světla, tady máš klaxon a tady máš chcípák, no, tady ještě zapínáš světla, tady je starter, chápeš to? No, tak to je dobré, já bych se to nevyznala. Jo, prosím tě, ženská hlavně dají ze šahy, když to budu montovat, jo? Jasné, v pohodě. Píča ženská, ty máš těch rukách fakt nasrané, ty vole.